te faz mover, o que te faz dançar, o que te faz girar o mundo. Dámy a pánové, krásné, příjemné aprílové odpoledne. Doufám, že jste plní energie, protože v úvodní choreografii paní učitelky Evy Šeneklové jste měli díky tomu, dámy totiž se věnovali, jmenovalo se to Obrátíme svět a inspirací byl jarní slunovrad a vůbec taková energie, která měla skočit na vás. Tak nevím, dívám se na vás, vypadáte celkem s energií, takže asi skočilo mnohé. Aprílový koncert. My si toho vážíme, že jste nevyužili hnusného počasí venku, ale že jste přišli tady do celkem vytopeného, příjemného a útulného besedního domu. Odměnou vám budíš zajímavé 1,5 hodiny představení. Hudebně, taneční. Ten aprílový, ten název je trošku taková, my si tím trošku kryjeme záda, protože cokoliv se dneska stane na tom koncertě, tak vlastně tím názvem to máme vyřešeno, protože to byl ten apríl, kdyby se náhodou něco stalo, třeba spadl klavír. Tak, dovolte mi, abych ještě než budeme pokračovat v programu, přivítal a také poděkoval za dlouhodobou podporu městské části Brno-Židenice a přivítal tady pana starostu Petra Kunce a paní místostarostku Lucii Gruzovou. No, pan starosta chodívá na všechny akce, takže dneska možná přijde později. Nicméně je tady také naše paní ředitelka Lenka Jeřábková. Jsme tady pod dohledem a s podporou. Dámy a pánové, vy máte celkem obstojné programy, takže já do toho budu vstupovat slovem méně, ale víceméně, co řeknu, tak to bude taková podpultová informace, takový bulvárek, něco, co jsme se buď styděli, nebo ostýchali do programu napsat. Třeba úplně jsme nepsali do programu to, že následující číslo dámy spolu hrajou víceméně od minulého roku a už v loni získali 2. místo v soutěži v komorní hře na celorepublikovém ústředním kole, což je úžasné. Taky tady nemáte napsáno, že houslistky a klavíristka jsou nejen kamarádky, ale houslistky taky hrají v moravských mladých brněnských symfonicích. Já se omlouvám, já se musím rozmluvit taky. A taky úplně nevíte, že vás hned jako 3. číslo čeká královský nástroj, což jsou, prosím, varhany. My jsme měli zkoušku odpoledne, tak tady byly tanečnice nejmladší a to byla taková síla, energie, zvuku, že se děvčata ani jak si báli pohnout. Tak jsem zvědavý, jak budou varhany působit na vás. Nicméně musím si tady postěžovat trošku na besední dům, snad mě neodpojí mikrofon. Přátelé, nejde lampička, respektive není osvětlený pedál u varhan, takže si dámy s paní učitelkou Kubovou museli poradit. No, dost podpultových informací, Dmitrij Šostakovič a hned potom varhany. Užijte si dnešní aprílový koncert.
Tak to byla mladá varhanice Markéta Šmahelová, kterou podporovala nejen psychicky, ale taky pomáhala s rejstříkama paní učitelka Jana Kubová. Pořádný zvuk to byl, co? Ptal jsem se, jakou mají možnost si zahrát mladí varhaníci mimo kostel a paní učitelka si trošku posteskla, že není zas v Brně tolik sálů, kde by byly varhany, takže věřím, že i pro vás to byl zážitek. No, my za moment nepůjdeme tak daleko, co se týká organologie těch nástrojů, daleko od varhan, protože uslyšíme akordonové kvarteto nebo akordonový soubor. Pan učitel Nikolaj Petruk, když jsem se ho ptal, co bych tak pověděl, podpultového, tak mi říkal, že vlastně akordeonový soubor zná většina důchodců nejen v Židenicích, protože veškeré společenské akce a různé koncertíky a tak dále, tak tam většinou přichází buď cymbalová muzika nebo právě akordeonový soubor, tak jsme rádi, že teda obšťastní také nás tady. Můžeme se těšit na takové šlágry, takové populáry. Věřím, že vás to taky trošku rozkolébá a roztančí, protože Santa Lucia, Bella Ciao bude a také Pod nebem Paříže a tak dále, to se určitě můžeme těšit. Ale ještě než budou akordeony, tak máme tady velice nadaného, řekl bych už teď virtuózního klavíristu, kterým je Pavel Pech. A ten nám zahraje od Arama Chačatoriana sonatinu C-dur. Tuto napsal vlastně pan Chačaturian. Jo, přátelé, chtěl jsem vám říct, základní umělecká škola doktora Zbyňka Mrkose letos slaví už 70 let, už dlouho víceméně, a chci vám říct, že škola to není v uvozovkách jenom učitelé, jo, ale to samozřejmě, ta škola musí být uklizená dobře, musí někdo otevřít, musí někdo odházet sníh v zimě. Je to celá instituce, kde to je týmová práce a já jsem rád, že i besední dům bude po delší době pořádně uklizen. Jenom nevím, co nám na to řekne OSPOD, že tady zaměstnáváme děti, tak věřím, že jsou to vaše děti a že jste rádi, že je vedeme k práci, nejen k uměleckému vzdělání. No ale proč se tady tak uklízí? Už jsem načal, že Aram Chačaturian napsal impozantní, brilantní sonatinu C-dur a napsal ji v roce 1959. A co se týká našeho koncertu, že ji věnoval žákům Prokofjevovy základní hudební školy. No, za chvilku uslyšíte, že celý ta skladba je taková taky odlehčená, veselá, ale opravdu klobouk dolů před Pavlem Pechou, že to tak zvládne a my si mladých nadějných klaviristů vážíme natolik, že opravdu je třeba, aby pracovali v čistém a kultivovaném prostředí. Tak děvčata, pořádně, tady možná trošku ten Stenway ještě, tady. Tak, výborně. Dámy a pánové, Pavel Pech.
akordeonový soubor pod vedením pana učitele Nikolaje Petruka. A klidně se můžete uklonit. Заграємо українську пісничку jednu, таку. Sousedka jmenується. Nikolaj Petruk a jeho akordeonový soubor. Já vám gratuluju, slyšeli jste před chvílí skoro nejrychlejší skladbu, která může být, akorát jsme v zákulisí říkali, že pan učitel je dneska nějaký pomalejší trošku, že jinak to má ještě větší tempa. Já si dokonce vždycky říkám, jestli neprobíjí to pódium, že to je tak jako energické. No, dámy a pánové, nás za chvíli čeká opravdu krásný klavírní zážitek. Máme pro vás takové pohlazení na duši, jenom mi to tady nachystají. Jinak teda věřím, že vy všichni jste rodičové, bývalí studenti naší Zušky, možná i někteří zakladatelé, když se tak dívám. Zakladatel už tu není žádný, ale možná by se našel, nějaký dobře zachovalý. No a vy teda jste také zpěvné publikum, díky tomu, že cvičíte se svými ratolestmi doma, tak nás čeká velice krásný kulturní zážitek na klavír. Já vám zahraju. Ale je to především proto, že vy si zaspíváte. Máme teďka 4 dny takové celkem dost často využitá příjmení. Prosím vás, mám na vás takovou intimní prosbu, jestli by nyní mohl vstát Jiří, Marek, Otto, Jaroslav a Vojtěch. Kdo z vás visí v kalendáři Vojtěch, Jiří, Marek, Otto, Jaroslav? Tu není žádný Irka, ani Vojta, ani Marek, ani Jaroslav. No, děkuji, tak nestýďte se, klidně stoupněte, prosím vás. Opravdu je tak málo Jiří, no nestýďte se, neplatíte, fakt vás tady víc není. A teďka přichází, má i vaše chvíle, no, mohli jste zůstat stát, ale jsem nevěděl, že se stydíte za své jméno, já jsem taky Jaroslav teda. Dáme si to v G-dur a všichni živí, jo? Máme to tonino? Tak jedem, já budu jak paní učitelka Tardonová, budu dirigovat. 1, 2, 3, včil. Mnoga leta si necháme až na pokračování. Zatleskejte si, jste zpěvné publikum. Jsem překvapen, jak málo Jiřích, Marku, Otto, Vojtěcho, Jaroslavu tady je. No nicméně teďka už ten opravdu krásný kulturní klavírní zážitek. Čeká nás sonáta E-moll opus 90 od Ludvíka van Beethovena. Což Otto, Ludvíka van Beethovena hraje každý druhý dneska, možná i první. Ale tak, jak to zahraje za chvíli Eliška Housková, to se vám jen tak nepodaří. Eliška Housková je zatím ještě naší žákyní, nicméně od září povýší a stane se studentkou Brněnské konzervatoře a tedy se bude věnovat klavíru jaksi profesně i dále. Její paní učitelka je Eva Housková. Shoda jmen není náhodná, je to maminka a dcera, takže věřím, že potlesk po této první větě sonáty bude patřit oběma z rodu Houskových.
No a potom nás čeká jeden český autor, ono víte, letos je 200 let narození Bedřicha Smetany a pořád Dvořák, Smetana, Fibich, Martinu, budíš ještě, ale takový třeba skladatel Jaroslav Ježek, to je taky Čech. A taky lze je připomenout a oslavit v rámci roku české hudby. A my jsme si pro vás připravili takovou jednu písničku, V domě straší duch. Opět nebude nouze o hudbu i o vizuální zážitek. A ještě jednou dnes uslyšíme Pavla Pecha. Vidíte, že my, když máme nadějné kumštýře v našich řadách, tak je využijeme, co to dá. Nyní Ludvík van Beethoven a Eliška Housková. Pěkný zážitek.
Klarinetový soubor s klaviristou Pavlem Pechem pod vedením Marie Winklerové. Oni tam mají strach z duchu v zákulisí, víte, tak už se nevracejí. Dámy a pánové, čeká nás teďka jedna další taková potleskopudná záležitost. Ptal jsem se letošní absolventky Anny Musilové, proč si vybrala tuto skladbu. Tak říkala, jako aby taky naštvala ostatní houslisty a že to je tak jako zajímavé, je to takový vrchol. Přátelé, Montyho čardáš, jak říkáme v odborných folklorních kruzích, Montyho čardyho montáž. Já jsem jí hlavně říkal, že to je jedna z nejdražších písní. Až bude jedenkrát hrát někde ve vinárně a přijde někdo, zahrajte nám tady Montyho čardáš, tak ona řekne, to samozřejmě, že ho ovládám, gratuluji, mi patří to k jedné nejdražší písní, takže nevím, nakolik bude vydělávat Jaroslav Ježek nebo Ludwig van Beethoven, ale Vittorio Monti a jeho čardáš prostě vždycky má úspěch. Je zajímavé, že k této skladbě musel vzniknout specifický soubor, který se právě teďka chystá. Mnozí z vás už jste si všimli, že to bude teda i s cymbálem. A na cymbál zahraje pan žoka Jana Schejbalová, na kontrabas pan učitel Kamil Kristen a jako host to bude taky s kontrášem Jakubem Ondruškem. No a ještě než se teda nachystají, tak vám uvedu další číslo, aby nám to trošku se popohnalo. Tak my přípravy dnešního koncertu už asi před půl rokem jsme přesně věděli, jaké bude zimní počasí. Protože Petr Čajkovský napsal takovou speciální zimní záležitost balet Louskáček. A my jsme věděli, že včera bude sněžit, tak máme pro vás nachystaný kousek Louskáčku, abyste se dostali do správné vánoční atmosféry. Zatančí nám děti pod vedením paní učitelky Evy Šopíkové a bude to krásný, líbezný tanec s panenkami. Tak teď Čardyho montáž a potom Petr Čajkovský a tanec s panenkami.
letošní absolventka Eva Musilová ze třídy paní učitelky Dagmar Kuchařové. A doprovodná úderka. Panenky tančily s panenkama. Věřím, že se vám líbí náš dnešní koncert a mám pro vás dobrou zprávu, že se blížíme ke konci první poloviny. To není apríl, to je tak. V druhé půlce nás čekají takové větší kusy, řekněme, tam nepůjde už vyloženě jenom o umění, ale půjde o umění a o hmotu taky. Čekají nás velké orchestry, velké sbory a jako takový závdanek něčeho na hmotu většího a silnějšího přichází cymbálová muzika pod vedením paní učitelky Evy Chomoucké. Mám vám prý říct, že mají valašské kroje, tak proto hrají valašské písně. To, myslím, paní učitelka vás trošku podcenila, to já věřím, že byste k tomu došli sami. Já jenom dodám, že pásmo písní, které uslyšíme, pochází z Lužné u Vsetína, což je taková dědina mezi Vsetínem a Horní Ličí, když se jede. A to je taková, je tady nějaký Valach pravověrný rodem? Není. Vy se tady stydíte cokoliv čemkoliv přiznat. Tak prosím vás, Lužná u Vsetína, to je jedna z dědin Valašska, která byla osídlena z Uher obyvateli, takže tam byli Maďaři. Takže bychom měli říct, že maďarské písně, ale budou to valašské.
Smutný večer neveselý, cymbalová muzika a potom následuje 15, maximálně 20-minutová předstávka. Smutný večer neveselý, nepřijde k vám potěšení, nepřijde k vám potěšení, nepřijde dnes ani zítra, nepřijde dnes ani zítra, ani za rok, ani za dva. Ani za rok, ani za dva. Mé srdéčko jako skála, mé srdéčko jako skála, hoří ve mně jako sláma, hoří ve mně jako sláma. Hoří, hoří, nepřestává, hoří, hoří, nepřestává, na synečka očekává, na synečka očekává. Vždycky se ptají brunovští páni, vždycky se ptají brunovští páni, kde je ten syneček, co by ho vzali, kde je ten syneček, co by ho vzali. A není, není, ani nebylo, a není, není, ani nebylo, jehož ho na horách dřevo zabilo, jakže ho na horách dřevo zabilo. Hájičkem cestička šla pána, šla po ní panenka, plakala, hlejte, plakala. A za ní mládenec stýskal si, po jednej panence stýskal si, hlejte, stýskal si. Proč vy si mládenče stýskáte, však vy
Vítejte v druhé polovině dnešního aprílového koncertu, kterou nám zahájil soubor Zobcových fléten. Ptal jsem se paní učitelky Kristiny Hrbáčkové opět na nějaké podpultové informace a zjistil jsem, že melodie, které jste slyšeli, můžete znát z reklamy. Poznali jste, v které reklamě to znělo? Já mám teda informace, že to bylo v reklamě pro McDonald a žrádlo pro psy. Toto spojení mi přijde minimálně originální. Tak slyšeli jsme a viděli jsme 12 fléten. Já jenom dodám, že jestli jste pozorní, abyste ten koncert vám nějak ještě lépe ubíhal, kdybyste třeba už jste se nemohli věnovat jenom hudbě, tak sledujte také obličeje dnešních účinkujících, protože jsou tady typy, které vystupují opakovaně a tak řekl bych za různé týmy. Chvilku taneční, chvilku hudební. Takže věřím, že mnozí taky poznáte, že vlastně nemáme tolik žáků, jenom pár, kteří se neustále opakují. Nevím, jestli to slyší paní ředitelka tady. No, začalo 12 flétnistů a přijde 24 kytaristů. Takže máme takovou teďka sestupnou tendenci. Kytarový soubor. Kytara je totiž nástroj, který se těší velké oblibě a úplně nejvíce mladé muzikanty, myslím, že i ty zkušenější, těší hrát s někým dohromady, takže je dobře, že můžeme taky tvořit společně a tento kytarový soubor mladší vlastně sám teďka představí pod vedením paní učitelky Lenky Pokorné. Já teda mám to říct až potom, ale sledujte poslední skladbu Ragtime, jak je má paní učitelka všecky krásně nachystané. Nastupuje 24 mladých kytaristů, přemýšlejte, kolik je to celkem strun.
Kytarový soubor mladších žáků pod vedením paní učitelky Lenky Pokorné. Věřím, že jste viděli, jak z ní nemohou spustit oči a jak je má vycvičené krásně. Musím vám říct, že největší zážitek je, že ve třídy na Mrkosce nahoře v Židenicích jsou většinou menší teda. Máme sice krásný nový sál, ale pořád to má daleko tady do besedního domu a když tam hraje takový velký orchestr, tak je vůbec kumšt, aby se tam vlezli. Přátelé, 12, 24, teďka by mělo nastoupit 48 žáků. Nezjistil jsem přesně, kolik sboristů následující sbor má, tak jestli byste to potom spočítali a po jaksi jejich výkonu to nějak se s námi o to podělili, ale počítám teda minimálně těch 48. Následující skladba vznikla, nebo mají na svědomí doktor Zbigněk Mrkos, já jenom úplně malinko, je to vlastně člověk, kterému je dedikována název naše škola, je to vzpomínka na židenského rodáka, pana hudebního skladatele, dirigenta a člověka, který jaksi v mnohem posunul hudební a kulturní dění v celém Brně. A jsme rádi, že můžeme nést jeho název a mimo jiné také máme po panu Mrkosovi jedno křídlo, na které on hrával u nás ve škole. Ono to má ještě takový trošku vtip nebo informaci na druhou, protože následující písně, brněnské lidové písně, upravil Zbigněk Mrkos, ale také to po něm ještě potom předělal, ne, že by to bylo potřeba, prosím vás, opravovat, ale všecko má vývoj, i ta muzika se vyvíjí. Petr Fiala, a to je poslední, jak jsem zjistil, poslední žák pana Mrkose byl sbormistr Petr Fiala. Nevím teďka, jestli už se pomalu budou chystat, ale určitě stojí za to. Já bych vám mohl přečíst teda všechny ty účinkující, když je tady máte, kdyby nám chyběl čas. Tak já věřím, že nebude, ale minimálně tady zdůrazním, že tady je Lenka Pokorná, violončelo a klavírní doprovod Jan Hlaváč. A dirigent je pan Tomáš Badura. Já věřím, že pěvecký sbor naší základní školy už je připraven a už se bude chystat. Apríl. Je to tak. Přátelé, je to tak. Počítejte se mnou, jo? U 48 se zastavte. Počítáte to někdo, prosím vás?
Pěvecký sbor ZUŠ doktora Zbyňka Mrkose pod vedením Tomáše Badury. Klavír Jan Hlaváč, violončelo Lenka Pokorná. Tak kolik? 40. 51, tak počkejte, jak jste to počítali? Tady někdo vidí dvakrát, už divočejší přestávka vidím. Tak dejme tomu, že mezi 40 a 50, teďka bylo nastoupit teda 96 lidí. To uvidíme úplně. Počkejte, vám to kousek posunu. Už se nám to pódium začíná plnit. Zlaté časy, když to bylo jenom trio, klavír a 2 housle, že? Tady není už pro samé židle kam plivnout. Přátelé, je veliká radost pro naši Zušku, že máme také naše kolegy, některé klavíristů, třeba Adama Závodského, který nejenom, že je vynikající korepetitor, klavírista, studuje na JAMu v pokračujícím studiu už, ale také je to hudební skladatel a aranžér. Mimo jiné je autorem naší Zuškové hymny, možná jste to někteří slyšeli, tu hymnu a viděli zpívat, když jste byli v Sonocentru na velkém koncertě někdy na podzim, tuším to bylo. Tak Adam Závodský také upravil následující skladbu, kterou nám představí přípravný smyčcový soubor. Ptal jsem se její vedoucí tohoto souboru Zuzany Křivé, paní učitelky, co mám říct. A Zuzana mi řekla, za nás budou mluvit činy, případně kouzla a příběhy. Nicméně, když se podíváte do programu, tak je tady napsané název kouzla a příběhy a má to pod další název podpory českých filmových a seriálových melodií. Přátelé, co to je podpůry? Nevíte? Já jsem to taky nevěděl, tak jsem se zeptal Wikipedie a považte, podpůry je označení nádoby obsahující směs sušených vonných rostlin a koření, který má za cíl vytvářet příjemné ovzduší v obytných prostorech. To je, co? To jsem vůbec nečekal, jinak samozřejmě podpůry může mít taky takový volnější překlad, jak říkala paní učitelka, taková prostě směs, nebo kivé pro nás vinaře, anebo třeba, ještě paní učitelko, ty říkala ještě jedno nějaký název, že by to mohlo být. Jo, pelmel, jo, pro nás Čechy pěkně takový pelmel českých filmových a seriálových melodií. Já jenom dodám, že na klavíre doprovodí také jedna ze žákyň naší školy, Emma Vince, a pedagogické vedení Emmy má na starosti Kornelie Valová. A už nám nastupuje, už mi docházela slova. Tedy přípravný smyčcový soubor a Adam Závodský a jeho podpůry, respektive pelmel českých filmových a seriálových melodií.
Přípravný smyčcový soubor pod vedením Zuzany Křivé a směs českých filmových a seriálových melodií v aranži Adama Závodského. Dámy a pánové, věřím, že vás filmové melodii dostali do úplně krásné nálady, ostatně jako celý dnešní koncert, který se už chýlí ke konci. Já mám teďka na vás ještě, než bude poslední číslo, několik takových proseb. Jedna prosba je velký potlesk pro paní učitelku, která je teda promovaná violončelistka, nemá problém s kytarou a jak vidíte, krásně hrála na xylofon. Dámy a pánové, a všechno za jedny peníze. Dnešní koncert, myslím, se vydařil, zcela skromně, zpětně to řeknu, já věřím, že vy nás budete všude chválit. Nicméně poprosím vás taky ještě o jeden velký potlesk pro všechny, kteří dnešní koncert připravovali, protože to není jako v uvozovkách jenom tady zahrát, ale všechny to naučit, nachystat besedňák, nachystat programy a vůbec všechno kolem a třeba taky chystat postupně pódium. Tak velký potlesk pro všechny, kteří dneska koncert nachystali. Tady pánové se ukloní za všechny. No a víte, školství, všeobecně, základní umělecké ještě více, to je takové nádraží. To nemá konce, sotva odjede jeden vlak, přijede další a pořád to jede dál a dál. My sice slavíme 70 let, už skoro rok, ale pořád, jak si se to pokračuje, přicházejí mladí muzikanti a musí se jaksi dostat do té úrovně, aby mohli hrát a je to běh na dlouhou trať, ale věřím, že mi dáte za pravdu, že to stojí za to. Stojí to za to také díky vaší podpoře, že své ratolesti, ačkoliv třeba někdy nechtějí, někdy jsou nějaké slzičky, někdy se cukají a někdy by radši šli do volejbalu nebo do hokeje nebo do fotbalu, než aby šli cvičit na housle, ale vy jste tak jako neochvějní, že u toho udržíte a přečkáte s nimi to nejtěžší období a potom máte takové výsledky. Tedy velké díky taky vám, rodičům, kteří to s námi všecko zvládáte. I prarodičům samozřejmě. A sousedkám, sousedům a všem okolo. No a s tím nádražím přichází, odchází vlaky další. My máme také výbornou paní ředitelku Lenku Jeřábkovou, že abyste neměli pocit, že dnešní koncert je poslední dávka umění, které vás čeká, tak si odnesete domů program a večer před spaním si přečtete tu zadní stranu a budete se těšit na dalších asi 12 akcí, nebo kolik, které nás ještě do konce roku čekají. A jak vás tak některé znám, tak určitě minimálně na 10 z těch 12 přijdete, protože nás chcete podpořit, protože víte, že my tady na pódiu můžeme dělat, co chceme, ale když není ta zpětná vazba od publika a od posluchačů, tak to prostě není ono. Tedy vás zvu na všechny další akce, a nejen hudební, ale třeba také na výstavu, která probíhá ještě nyní na Špilberku a řada dalšího. A kdyby vám nestačil papír, navštivte naše webové stránky. Tak. A už se nám našteluje poslední číslo, poslední Worcester dnešního večera, kytarový soubor starších žáků. Já bych se chtěl teďka veřejně omluvit, protože když jsem moderoval v Sonocentrum, tak jsem uvedl tento soubor, že vypadá jako soubor číšníků a paní učitelka Elena Petruková mi to evidentně nemůže odpustit, takže paní učitelce i těmto úžasným muzikantům, kteří jsou krásní, jak ze žurnálu, se omlouvám. A rozhodně to nejsou číšníci, jsou to velcí páni muzikanti, to za chvilku uslyšíte. A dosah paní učitelky Eleny Petrukové je natolik velký a věhlas její je tak daleko sáhlý, že dneska dokonce přišla jedna kytaristka z Texasu až. Hned tady po mé levé ruce máme hosta, dneska Karolína Matkovská, která je bývalou žákyní školy a bývalou žákyní paní učitelky a ta přiletěla, nevím, včera nebo kdy? Jo, tak minulý týden, tak včera, to zní lépe, z Texasu a dneska si jenom tak jako z nějaké vzpomínky s orchestrem, kytarovým souborem zahraje a ptal jsem se, jestli to je dobře zaplacené a úplně bez přemýšlení řekla, to je z čisté lásky k paní učitelce. To si zaslouží potlesk, především ta čistá láska k paní učitelce. Dámy a pánové, děkujeme za to, že jste dnes byli s námi.
Těšíme se na dalších akcích a ať žije Základenská škola doktora Zbyňka Mrkose. A nyní už kytarový soubor starších žáků pod vedením Eleny Petrukové. Krásný večer.
Zlatá tečka dnešního koncertu, kytarový soubor starších žáků pod vedením Ellen Petrukové. Solisté Karolina Komosná, akordeon, Denisa Mácová, saxofon, houslisté Marca Danielová, Anna Musilová a Ida Grundová a také Eliška Kratochvílová a Zora Hosajn. Dámy a pánové, děkujeme za vaši přízeň a zase někdy příště a krásný apríl vám přejeme.